tak s dětma. A jako ty, víš, co ty byla v tátu? Víš, co ty potřebovala lázně. No taky bylo pro mě naposled. Konec toho. Jak jednou? Já jsem zvykla. A to vypne. Já. Mě vystačil týden. Na co? Kdybych prostě někam jela. No tak ti koupíme dále. My tě někam pošla. To si nemůžu dovolit, máme babičku. Tohle jsme nabízeli my. Že mámě koupíme narozeninám hlavně, že se služíme. Já nemůžu tady nechat babičku těle. Já bych se přijel, oni by byli mrtví. Ale nebyli, my bychom se o ně postarali. Tata je nerváku. Oni se nesnáší. Bez mě vystačil ten tady. Jedině jí koupit relaxní víkend, taky třeba, že jo? No máš ten wellness víkend, jak to takovej. Máš ten wellness víkend? Ne, ale wellness i ten týden, my jsme byli taky těch hlavních na to. No, to mám i telefonní číslo a všechno na to mají a můžu použít. Tam jak to byli věc. A to se nekoupí. No, protože si to nemůžu. Ale můžeš. Ona to babička se kousne, když denně nebude mít snídaně s mačinu a když bude mít jenom snídaní, oběd, večeři. No, takže ještě tady Martina, jak by mu vařila. Já to si řekla hloupost zrovna. Ale můžu ti říct, že to Martina, to je zbytečný míra. Ale co táta umí říct? Když tak něco, když jde ubalí, to umírá. Když ho ubalíme, víte. Brambory taky snad umí hloupat. Ale to táta umí vařit asi než Martina něco. Martina dobře peče. No tak vidíš. Nikolo, cítíš mě do okna. To víš, teda. Já už se to vidíš, že já letal s tou babčou. Někdy jsme hledali dětky, někdy jsme hledali nějaký mužský. A dědek nám uteče do lesa. Ten už tady byl vždycky připravený, vlastně všem. Já přijela z Prahy. No je to tak, Martina? Dědek patřil všechno. A už byl v čoudu a přišel večer. Víš, on má teď na té chatě elektriku, vodu, všecko. Teď máme tam ledničku, ještě jsme je měli. Protože já tam přes leto, já tam byla na 3krát. A když tam vemu babičku, tak babička chce za 10 minut domů, už jde domů. No je to tak. A ty ještě musí někdo vodit s autem, no, protože už to nedojde spát. To není to lehký, holka. Čili ty tam kleta? Co? Zkala vyzal za knížany. Bokna nevyskočí. Víš co, ona poletuje, ona pak je nervózní. Jako nervózní? Lítá tady z místnosti do místnosti. Takhle lítá z místnosti do místnosti. Říkala, že babička neje ráda. To neje, na to jí musíš natočit. Taky tady vidíško. Že je toho tady lítá. Ona uměje tohle. Ona uměje tohle, ale velký hrnce nemeje. Nebo to teď už dělá zase, že to uměje a už to neuče. Ale to zapomene. Nebo uměje půlku. A už neví.